Dobře, dobře.
Thank you.
Ehi, Tony, va a schifo!
Ja, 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 ja
Ne linee?
Tam zaděl štěrky, myslíš, tam byl? No, tam byl to úplně smysl. Jsem to nepochopil, ne. On furt táta, ne, se byl na to ptát. A on říká, tam jsou píči. To v čemu, to se musí celý předělat, víš co, a to. A jít se tam... No! A to, a vždycky si tam dál byl pohodě, ne, tam máš pod tím pletu. No, a on kdyby tam jenom kdyby tam navesl, třeba kdyby tam navesl prostě dvě količka tuky a uvalcoval to, tak je to naprosto v pořádku. A to, a on tohle to super dojebe, že to bylo. Já jsem právě to takže on to chtěl udělat a pak už jsem nechtěl udělávat, že je tam na tom práce, vůbec se na to nechtěl. Nikdy zase krátky. V principu, že to tam oklakali ostatní. No právě. Jo. Tak dobrý,
Tak z toho chce zaopnout. Píl, on pak po něm slepneš. Kouká je zápas a pak Marku, dej to! Dobře, dobře, dobře. Ale buďte na sebe. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře. Dobře, dobře.
Pojď, Daně! Pojď, Daně!
Ale jako z nás
jsem to chodil na lavičky potom prvé, jak jsem vždycky klidný, koukáš na to klidnou, to něco vyskočil, tak jsem to tady klidnou, koukáš klidnou na to, tak jako čo. Tam zrovna nějaká akce, já přečkám.